Zdravím vás u Daily Challenge 11. září. Jdeme si říct, co je potřeba splnit a pak si něco z toho i ukážeme. Získat 3 kapitály a ty můžete získat z Blood Money Crime misí a pokud jsou to takový ty na 3 různé části rozdělené mise, tak většinou je to až v té poslední misi a získáte to tam většinou při plnění nějakého toho hlavního úkolu nebo třeba prohledáte toho hlavního záporáka a tak podobně. Potom 5x nakrmit koně, ono to tady vyznívá jako, že máte nakrmit 5 různých koní, ale stačí fakt dát 5x seno tomu vašemu koni a je hotovo. Potom poškubat 2 pelikány a přitom získáte i exotic bird meat, takže budete mít nachystáno na další challenge, protože někdy bývá vycraftit jedno exotic bird meat taky v dailies. A ukážeme si teda ještě, kde jsou lokace. Já jsem byl tady poblíž toho místa a nade mnou akorát letělo 5 pelikánů, tak jsem je všechny zastřelil a mám teď ještě 2 na koňovi, tak vám ukážu potom, jak to vypadá zhruba ten pták. A je to celkem veliký. Jinak můžete právě pelikány získat tady, na těch útesech, pak tady takhle dole u Quaker's Cove a ještě tady na pobřeží tohohle toho ostrůvku. A na druhé straně samozřejmě tady vedle Rhodes, tady na tomhle tom pobřeží a pak tady dole. A taky buď na zemi, na pobřeží, bude, na ty pláži budou stát, anebo můžou letět nad vama. Pak prodat 5 perfektních kůží, to znamená přelít trojkový zvíře, tak aby zůstalo s 3 hvězdičkama a potom ho stáhnout z kůže a tu kůži prodat u Gase nebo u Butchera. Pak dát 3 kily hráčů. Zatímco máte za play Dead Eye v showdownech. Na showdown můžete spustit Squeak Join menu. A v Dead Eye se nejlíp zabijí, pokud máte kartu Painted Black. Tam je to jednodušší, ale samozřejmě můžete i bez ní, prostě si dáte Dead Eye a budete se snažit trefit. Tím Painted Black je to jednodušší, že tam stačí jenom přejet přes hlavu a dáte levý tlačítko a ono už to zařídí ten kill za vás. Pak 3 hráče střelit sniperkou ve Freerom eventu a pokud je tam požadavek na hráče, to znamená, že musíte hrát PvPčko je Freerom event a to jsou například Coded Hands, Railroad Baron, Fool's Gold nebo King of the Castle. A pak breakdownout 5 Small Animal Carcasses neboli mršin malých zvířat. A já vám to teď ukážu, nebudu už dělat všech 5, ani to krmení koně po 5, ale ukážu vám vždycky jednu z těch 5. Vy si akorát uděláte všech 5, já vám ukážu jednu 5. Takže, pokud chcete dělat to small carcasses broken down, dáte satchel, najdete na materiály třeba, a tady buď ty, já nevím, jestli máte veverky, nebo ryby, s rybama to jde taky, tak prostě podržíte enter na breakdown a získáte maso a zbytek, který by se vám prostě vyvrhne pryč, vyhodíte ho. A takhle to uděláte 5x a máte splněno. Potom zase koně jednoduše, prostě přijdete, dáte Erko feed a takhle ho nakrmíte opět 5x a máte hotovo. A teďka tady mám ty pelikány, já jsem z nich craftil, takže já je teďka budu oškubat. No možná ne, asi. Tak nechápu, proč je nemůžu oškubat, ale OK. Tady toho můžu a toho jednoho ne. Tak to je asi nějaký bug zase, ale nevím. Nevím proč. Takhle získáte pěkně exotic bird meat. No ale tenhle oškubat nejde, takže ten je nějaký rozbitej.
A teď teda zajedu tam, kde jsem je chytil a uvidíme, jestli tam třeba nebudou další. Pokud nechcete pokazit jejich kvalitu, vemte si varmintku a střelte je do hlavy. Tady taky můžete využívat tu kartu Painted Black, abyste dali čistý headshoty. Tak občas se dávajte na těch útesech. Ale teďka je tady zrovna nevidím. Tady ty malí ptáčci, co tady prolítali, ten Cedar Waxwing, tak ten se taky vztahuje mezi ty malé zvířata. Takže když budete mít ty ptáčky a breakdownete je, tak se vám to taky počítá do toho challenge. No já tady teďka teda nevidím žádnýho pelikána. Tady zkusím ještě proběhnout to pobřeží a uvidíme. To jsou jenom revní. No občas stačí, když od ty lokace odejdete a pak se znovu vrátíte a už tam jsou třeba na spawnovaní ti ptáci. Žádný pelikány tady ale nevidím, takže teďka už asi nebude štěstí tak velký, jak jsem měl předtím, když jsem tady jen tak projížděl. A to nevadí, vy jste pelikána viděli a fakt když to poletí nad váma, tak si toho všimnete, protože je to veliký, je to obrovský. Viděli jste, jak jsem to sundal z koně. No tím bych se tady s váma chtěl rozloučit, děkuju vám za sledování. A mějte se krásně. Pokud se vám líbilo, budu moc rád ještě, když mi hodíte nějaký ten odběr a like. A čau.